složitý zápas nebo náročný zápas, tak jak jsme předpokládali, protože Boleslav má velice dobrý mužstvo, daří se jim i proti těm vlastně týmům, proti těm vlastně předním týmům letos. I když třeba to někdy výsledkově nezvládla, tak odehrál velmi dobrý zápasy díky tomu, že prostě dopředu tam jsou fantastický hráči nebo skvělí hráči. Takže to ukázali dneska v tom ten první poločas, a těch prvních 30 minut byl takový pro nás náročný. My jsme bylo vidět, že jsme neměli takovou lehkost a, a nedokázali, nedokázali, jsme, hrát v takovém tempu a pohybu, aby jsme se do té obrany dostali. A pokud jsme se tam dostali těch prvních, já nevím, pět, šest míčů z pravé strany, který mohli být nadějný, tak jsme to technicky nezvládli a, a se sbíral nám to Golman když už jsme se uvolnili někde v těch prostorech, takže, takže náročný zápas. Pak jsme si po dlouhé době jsme si vlastně pomohli standardkou v tom zápase. A, a, pak si myslím, že ten výkon se zlepšil. Pak jsme, pak jsme po, vlastně po pressingu úspěšným dali vlastně druhý gól, který kluci vyřešili skvěle a, tu situaci. A v té druhé půli, tím, že Boleslav prohrávala a, a, hrála vlastně ještě víc potom nahoru ve víc hráčích, tak, ten zápas se vlastně, vlastně lámal v tom, jestli přidají nějakou kontaktní branku, nebo mi ten zápas pak z těch breaků prostě dotáhneme. Nestalo se vlastně ani jedno. My jsme nedané proměnili ty tři, čtyři breaky, vlastně, nebo ty, ty gólové situace, které jsme měli, jsme k trestu hodně vlastně z, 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 trefili Golmana vždycky z té bezprostřední blízkosti. A zase Boleslav z těch svých dobrých pozic taky neuspěla, jestli si je Mandy tam měl minimálně dva, dva skvělé zákroky. A, a, takže celkově si myslím, že zápas, kde, kde technicky to nebylo nic moc, nebo ta úroveň hry nebyla nic moc, na druhou stranu zase bylo hodně zajímavých momentů ve, před těma obouma, a, obouma vápnama a myslím si, že prostě pomohl hrozně ten první gol prostě tomu zápasu, protože kam Bolka, Bolka na, prostě nahoře nás dobře dostupovala a na těch stranách má rychlý hráče, takže nám dochá, dokázala zachytávat to přenesení hry a, a navíc nám prostě první půle nehrála dobře ta ofenzivní trojka nahoře a a, a pak se zase se to zlepšilo druhou půle a jsme ty šance takže říkám těžký zápas Boleslav ukázala velkou takovou individuální kvalitu na některých postech směrem dopředu těch, těch hráčů a a v té kombinaci toho čtvrtku a toho brzkého začátku dneska tak jsme rádi že jsme to zvládli takhle i když na druhou stranu si myslím, že ten náš výkon mohl být lepší a ten zápas teoreticky mohl být pro nás jednodušší, že jsme se udělali složitý. Díky za hodnocení prostor pro tezi Jiří Čihák. Dobrý večer, trenére. jste mluvil o tom, že někteří hráči nebo některým hráčům chyběla taková lehkost a tak byli trochu unavený, zdálo se z tribuny, ale a na konto teda vůbec vidět nebylo, byl Alex Bach, tak co jste říkal na jeho výkon je po Vláďovi Coufalovi, tak, vláďovi coufali, takový další robokop ve vašem týmu? Tak Láďa byl robokop, protože byl železný, Alex tak železný není, takový avatar spíš pohybově, a, takže trošku jiný typ, ale je pravda, že jsem v půli třeba vytýkal některým hráčům, že, že ve čtvrtek nehráli a, a a nemají takový přínos do té ofenzivy, jako, měl, jako má on, takže, takže eh, paradoxně jsem myslím, že neměl úplně dobrý vstup těch 10-15 minut, a mi zkazil některý míče eh, jednoduchý, ale pak prostě byl rozdílový hráč to, což, toho, zápasu, což eh, na jednu stranu trošku, trošku jsme chtěli, že jsme cítili, že přes Evertona bude šance se do těch situací dostat, a chtěli jsme, aby, aby tyhle ty náběhy měl, nebo aby tyhle, tenhle pohyb tam měl a s tím, že ho bude zajišťovat zaješť, pak jiný hráč potom, potom uh, v jeho vysokém postavení, ale na druhou stranu prostě to chce, to chce prostě obrovskou jakoby zásobárnu, morál a tak dále, který on, který on ukázal, protože ve čtvrtek fakt mi říkal v 65. minutě zhruba, nebo před tím střídáním, mi říkal, že maximálně 10 minut, maximálně 5 a ne, ani, ani nevypadal dobře, byl takový pobledlej a dneska předvede takovýhle výkon, jak fotbalový, tak běžický. A, a, kdo viděl třeba ten jeho teďka náběh do první minutě, vlastně 70 metrový a návrat, návrat 50 metrů zpátky, tak za stavu 2-0, tak to je samozřejmě prostě rozhoduje ty zápasy, že i tak na, na, teď momentálně rozdílový nadstandardní hráč, ještě vlastně schopný předvést tyhle věci, tak je to i tam, že to tomu se prostě odměňuje, že třeba pak ten soupeř tu šanci nepromění nebo, nebo nastřelí nějakého hráče a pak a pokud bychom takovýhle výkony nebo ne, jako nasazení nepředváděli, tak pak nás ten soupeř potrestá, jako se nám to stávalo před těma dvouma měsícema, měsícema půl a, a teda, takže, takže e, skvělý výkon za mě, já jsem byl úplně, úplně nadšený a ta, ta, tu, tu, situaci, kterou on vlastně tam by z těch tu, tu, přihrávku vlastně ještě vystoupil a ještě takhle vyřešil a i kromě jiných věcí, tak prostě je to nadstand, jako nadstandard, je to prostě hráč, který skvěle brání, skvěle útočí a, a, a ten fyzický fond má skvěle. A myslím, že se za ten roky dost jako zlepšilo zlepšil v tom pohybu na hřiště v té ofenzivní části, že je víc na míči, než, než když přicházeli technicky. Některé řešení těch situací je jako lepší, takže, takže já se jako dnes, dneska v podstatě nám udělal zápas. Radek Špriňor ceníte si toho vítězství o to víc, že jste hráli ve čtvrté, těžký zápas fyzicky a předpokládám nějaký emoční výpětí, že tam bylo poměrně, poměrně velký, tak tady se to zvládli dneska vlastně dva dny potom. Jo, dobrý večer, jo, přesně tak je to vlastně nejhorší možná kombinace, prostě čtvrtek venkovní zápas, i když naštěstí to nebyla taková vzdálenost, ale ale je to prostě čtvrtek večer, Když i s dopingem, že kluci pak byli jsem hodinu na dopingu, ještě holi a spol, a, uh, takže, takže a pak vlastně neděli o Naštěstí teda doma není to za nejhorší varen, nejhorší variant, ta ještě je ven někam pak v neděli. Ale každopádně je to hodně náročný a plus máte soupeře, který, jak říkám, fakt má skvělý hráče, Everton, Everton Jurásek, Douděra, Hlavatý, Škodák, Fila, Suchý, to prostě je to, je to fakt, dobrý, fakt dobrý mužstvo ještě e, samozřejmě s motivací nějakou spousta lidí, včetně trénu, tam má nějakou slavistickou minulost, takže se chtějí ukázat, takže e, jak říkám, třeba jejich výkon na Spartě byl skvělej, e, z Plzní doma a tak dál, a tak dál. Oni ty zápasy ještě umějí hrát tyhle, ty, takže e, v tohle poměru si to hodně cením, za a vítězství, za B toho pak i ofenzivního výkonu, protože pak v té druhé půli fakt jsme měli spoustu těch možností a Linči tam na tom hrotu to dobře vyřešil některé situace, že nás dostalo šancí. Ale na druhou stranu si myslím, že bychom neměli toho soupeře pustit do tolika věcí, do kterých jsme ho pustili, protože hlavně ve středu hřiště druhou půli. V první půli si myslím, že jsme do defenzivy hráli velice dobře, že kluci vzadu i ty situace skvěle jako předvídali a řešili. V záloze jsme, byli, jsme toho soupeře pokryli a pak druhý půli, pro mě jsem to musím pojádat nepochopitelně, tam někteří hráči měli dost místa, hlavatý a spola. A nebyli jsme tak na těsnosti s těma hráčema, takže taky ta situace, myslím, že Fila se tam dostal po, po tom dlouhém balonu v podstatě do golovky, takže, takže to je samozřejmě ne vždycky se všechno povede, ale myslím si, že jsme toho soupeře pustili do víc šancí, než možná za posledních pět, zápasu. Uh, ale zase, jako říkám, je to, je to jedno z druhým, protože ty, je tady asi jako každý tým, teďka si myslím, jsou tam prostě nějaký vyrozy, nějaké věci, takže máme nějaký lidi mimo, navíc některý nejsou třeba jako bahromada, toho prostě upolipálili plíce, uh, prostě nachlazený, chtěl, chtěl, vlastně sám dolů, což u něj je hodně jako netra, netradiční bejk je taky na Stydley. takže tam ještě, ještě tam putuje nějaká vyroza, kterou má prostě každý trošičku, takže o to víc si to cením, vlastně toho rozdílu, že hrajete se soupeřem, který prostě se týden připravuje na ten zápas, takže, takže jsem na to rád. Tak jo, vypadá to, že další, tak ještě mám podroužek. Dobrý večer. vyřešíte vlastně po dvou letech zase takový podobně příjemný starosti jako s Andreou Klářem, který táhnul sérii dlouhou bez inkasovaného gólu. Tehdy to bylo, myslím, 788 minut. Aleš Mandus má nějakých 678. Řeší se to v kabině, to znamená, že je nějaký, nějaký dva půl zápasu od rekordu, jestli je to vůbec téma za A a za B, aby, protože jste pověrčiví hodně, abyste to nezakřikli. Takže jsem to možná posral já teďka, ale jenom kvůli tomu se ptám. Díky, díky. Dobrý večer, tak uh, posral jsem to já před půl, asi před deseti minutama, kdy říkám, Mandy, můj si myslím, že už je šestý, a ona on mě koukala s otevřenýma očima, kde, kde já v čem. Uh, takže jsem mu řek, že je dobře, ať se o to nestará, že to budu hýdat já. Takže uh, mi se to nějak dostalo, někdo mi to ukazoval. Myslím uh, si, že měl dneska se nepletu uh, přes Jardu Blaško, se dostal na tuším šestý místo, jestli jsem to do, dobře pamatoval. Takže, takže, já to mám rád, tyhle věci, ty statistické, takže já to, já to sledu, ne, což se mi líbí uh, tak by to mělo být, takže říkala, ať mu to řeknu, až to skončí, koliká skončil, takže, takže i to ukazuje prostě na tu jeho koncentraci, taky nebyl to zdravej. zdravý. Včera, včera jako ta, prostě ten kotník, který se otočil na Unionu, tak uh, i dneska bylo vidět, že některý se řešil trošku jednodušej, uh, že prostě nemohl nemoh, nemoh uh, vlastně úplně ten balon prostě čistě nakopávat, takže, takže vidět, uh, protože se mi to hrozně líbí, že řeší prostě to chytání a ten, to, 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 svoje. I přesto včera šel ještě navíc trénovat prostě 10 minut, tak jak je zvyklý na určité věci. takže, takže uh, jsem i rád, že dneska, dneska někdy, někdy, ty nuly má se směl už trošku zadarmo za, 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 na, za výstavbu hry a za, za, hru nohama. Dneska si ji zasloužil stoprocentně, myslím, si, že ten je zákup byl úplně skvělý tam. Takže, takže to, myslím si, že tak to je, že až na to začne myslet, tak se to protrhne bohužel.